Ovšem. Čau, mějte se, hezký. Tak vážení přátelé, jsme tady na pozvání Pavla Dvořáka v nedaleké Praze. A v podstatě je to další z dalších sběratelů, kteří si nás pozvali na natáčení v projektu Tour. A my ti moc děkujeme, že si nás takhle pozval. Já jsem tady ještě samozřejmě s Jirkou, ale ten zase čeká za dveřma, takže v podstatě to natočíme tady s Pavlem sami. Tak, já bych tě požádal, než bych se tě zeptal, Pavle, prosím tě, řekni nám, jak dlouho sbíráš? No, myslím si, že jsem začal v roce nějak 2004, což už je nějakých 15 let, 16 let. Tak to je hezký. A můžeš třeba říct, jestli si vzpomeneš tvoji první figurku nebo sochu, nebo co tě vtáhlo do tohohle? To bych naprosto přesně, byl to vetřelec. Vetřelec? Vetřelec, kejvačka vetřelce, jsem si koupil jako první sochu do své sbírky. Rozumím. To znamená, tady vidíme i za sebou, pak si samozřejmě ukážeme detaily. Vidíme tady, jak se jim říká, bubble heat neboli headcocker. Říkám to dobře. A dobře, takže vetřelec byl první a ty nám ho pak ukážeš. Tady to ukážu vám. Perfektní. Můžeš nám říct, kolik máš teď ve sbírce kousků? No, mělo by to být zhruba 170 kousků tady v těch vitrínách. To je pěkný teda. A za 15 let zhruba? Tak za těch 15 let. Za 15 sbírání. Let. OK, vidím tady samozřejmě i nějaký knížky, takže zřejmě jsi i vášnivý čtenář. Jako jsem. A baví tě spíš sci-fi, science fiction? Nebo... Sci-fi, science fiction, post-apo, tyhle ty věci mě baví moc. Dobře, perfektní. No tak vážení přátelé, dozvěděli jsme se, kdy Pavel začal sbírat, co sbírá, co ho baví. Zeptám se tě, neláká tě třeba, byť to máš řekněme menší, útulný tady, neláká tě třeba nějaká větší socha nebo větší figurky ještě? Nebo spíš se držíš na úzdě a... Jo, lákají mě větší sochy, uvažuju o tom, mám tady místo na těch skříních, či bych něco si chtěl dokoupit, ale jako hlavně se budu věnovat tomu Heathknockers, takže jako to je jako number one. Rozumím. A dá se říct ještě, kolik třeba, já vím, že to je možná hloupá otázka, ale kolik těch třeba chybí, nebo pořád stále neustále jedou, nebo reedice, nebo jedou nový a nový, nebo dá se říct v tomhletom sběratelství? Vydávají jako nový kousky, ale málo, ale starých kousků mi chybí tak zhruba, abych typu takových 100 určitě. 100 ještě. Mm. No, tak to máš co dělat teda. A převážně předpokládám eBay. eBay. Dobře. Tak jo, vážení přátelé, to by bylo na počátku a teď se jdeme podívat podrobně a detailně na Pavlovu sbírku a on nám k tomu něco řekne. Tak, vážení přátelé, a jdeme na detaily a vezmeme to jako obvykle ze spoda a Pavel nám k tomu řekne víc. Takže Pavle, já tě poprosím, tady vidíme vzadu nějaký Walking Dead, jestli bys nám k tomu řekl víc, co to je třeba za firmu, nebo případně nám můžeš ukázat. Tak Walking Dead jsou od firmy Royal Bubble Heat. Ukáž, zaostříme. Jo, okay, vydrž. Jasně, dobrý. Ona se specializuje na figurky ze seriálu, anebo figurky z různých osobností. A dá se to přirovnat kvalitativně třeba k té nece, k těm kejvačkám? Ano, dá se to přirovnat. Tady to je vlastně opravdu kvalitní, i detaily jsou dobré. Rozumím. A Pavle, je to z rezinu nebo je to kombinace materiálů? Ne, je to všechno rezin. Všechny ty figurky, co tady vidíte v těch vitrínách, jsou z rezinu, není žádný plast. Jo. Nejsou to. Super. Tak řekni nám třeba ještě, tady vidím nějaký jiný figurky od jiné firmy, to je? To je od jiné firmy. Zaostříme. Jo, Biff Bang Pow, jasně. Okay. A to je vlastně ze seriálu Dexter, ty jsi spojil asi na seriály taky, tady ta firma, taky je to z rezinu. Mm-hmm. A váhově to bude stejný asi všechno, váhově to je všechno podobný, takový, stejný. No, dobře. A z těchto těch figurek, proč jsi začal sbírat třeba tyhle věci? Tobě se to líbí ve smyslu, že i ten seriál nebo k tomu máš jiný vztah třeba? Já jsem jako filmový fanda, takže jsem opravdu k filmu mám blízko. Pracuji tam ve filmu, takže pro mě to jako srdeční záležitost a rozbírám figurky různých filmů a z komiksu ještě. Tady vidím ze Star Treku, jestli se nemýlím. Ano, ze Star Treku. Pustíš nám hudbu. Tady se dá i takhle pustit. No, parádička. A tady nalevo, jestli bys popsal. Nalevo jsou černý trpaslík, jestli jsou černý trpaslík. Figurky, což je britský sitcom, velmi populární. No, máš to krásný. Tak se pustíme teďkon zase do druhého patra.
Tak řekni nám něco tady o těchto postavičkách. Tak vepředu tyto dvě jsou z Flash Gordon, samozřejmě se to komiksové postavičky. To ten původní, viď, Pavle? Původní film, původní ty. Vzadu vidíme ze Sin City. Ukážu. Jasně. Jo, máš tam obě verze, černou, bílou i barevnou. Pěkný. A to je od Neky tyhle, nebo ty jsou taky? Ty jsou od Neky, jsou od Neky. Co je tohle, to prosím mě za čaroděje, nebo? To je taky z filmu, to vlastně je ten Flash Gordon. Z toho Flash Gordona. Mm-hmm. Jo, to je ten záporák. To je ten záporák. Jasně. Tam vzadu vidíte Garfielda, známá postavička komiksová. A tady nalevo, to je vlastně Noční můra před Vánocema, Tim Burton. Mm-hmm. Jack a Sally. To je hezky zpracovaný. Pěkný. Tam je ten vzadu ten zelenáč. Taky tam patří. Rozumím. Dobře, tak pojďme vejš. Tady vidím nějaký hororový. Tady budou dvě patra hororových postaviček, různých zpracování, od Neky, opět Neka. Je tady prostě Vřískot, Hellraiser, Vymítač ďábla, Resident Evil. Zeso tam vidím taky. Ano, Zeso tady. Hezky zpracovaný detaily. Tady v tom si asi nemusíš stěžovat, viď? Jako ne. Zpracování je velice pěkný. Opravdu, vážení přátelé, moc krásný figurky, já vám to ukážu trošku blíž. Tak, a pak jestli pak někdo tady pozná s tu protaženou tlamicí, co to je, tak Pavle, prozratím to. Je to z filmu Evil Dead, je to Ash. Přesně tak. S tou knihou, že jo, a tam je taky vzadu, ho máme. Co je tenhle ten? Taky. Ash z Evil Deadu. Ty člověče, tak to se nepoznal. To bylo z toho prvního dílu úplně? Ne, to je z třetího. Z třetího. No tak to bude tím, že to nevím. OK. Tak vážení přátelé, jdeme další patro. Opatrovejš opět postavičky z hororových filmů. Vpravo je to, neboli It od Stephen Kinga. Pennywise. Jsou pěkně zpracovaný. Ta zadní je vlastně z roku 1990, to z filmového zpracování, a tahle je z roku 2017, to z filmového zpracování. Tady máme Myersa, Michaela. Opravdu jako moc krásně si s těmi pohráli na to, že to je trošičku jiný, řekněme, typ sběratelství, většinou s většíma hlavama, že jo. Tak je to moc krásně zpracovaný, ten Chucky je úplně luxusní, tyjo, jako. Podívejte se na ten face. Dokážeš nám k tomu něco říct, Pavle, tady k těm třem čakým, jak je tady máš? To je z každého dílu jinýho, nebo? Ano, každý je z jiného dílu. Ten úplně ten nalevo je z jedničky. Mm-hmm. Prostřední je ze dvojky a poslední je ze trojky. Tady už byl takový vyspělej, viď? Trošku. Jasně. Záru vidíme tamhle maskovanýho. To máš jenom jednu, ne, dva jsou tam, už to vidím. Jasona mám dva. Jasona Voorhees. Je starší, ta vlevo je starší verze, tady ta je novější. A Letterface, ne? Ano. No, samozřejmě Freddík a Freddy versus Jason. Jo. No, vážení přátelé, tak je pohromadě tolik. Headconquer jsem ještě já osobně neviděl. A je to moc krásný. Vy, co teda to sbíráte, to asi víte, ale... Přece jsou sběratelé a sběratelé a každý sbírá něco jiného, tak můžete aspoň teď tady na pozvání Pavla vidět i trošičku jiný okruh sběratelství. Tak přesuneme se do Terminátoří sbírky. Tak povídej nám tady třeba odleva, proč jsou tam dva endoskeletonové. Každý je vlastně z jiného filmu, jeden je ze dvojky a jeden je až vlastně později vydaný. Aha, rozumím. To je tisícovka, to je z dvojky, předpokládám, ano, že jo? Ano, z dvojky. To ten Arnie tamhle vzadu. Ten je, myslím, že z třetího dílu. Myslím, že to je z trojky. Jo. Jo, tady. Connorová. To je taky pěkná. A John Connor. John Connor teda hodně chybí ve sběratelství vůbec jako takovej. Většinou se dělají takový customy, nelicencovaný. Je máme Gloomíka. A v tom... Jeden je Gloom a druhý je Smeago. Spálně si poznáš, který je který. To je úplně jednoduchý. Gloom,
Ne, sorry, Gloom a Smeagol. Yes, tak. Podle v očích ano, má úplně... Přesně tak. Jo, je to tak. Tenhle ten je hodnej. A ten... Tak, máš pravdu. Ty jsou taky pěkný. A vzadu je Gizmo z filmu Gremlins. Ten je krásný, no. To je takový roztomilej, roztomilá věcička, tam je taky koukám. Ten je v bojovém, viď, nebo co? Nebo takový má je plišovej. Má je plišovej. A tady máme z Luna, podívejte se na něj. Luxusní. No a tady dole dokonce šlape, co to je, zrcátko? Nebo co to je, tyjo? Já bych řekl, že hodinky. Hodinky, viď? Jako hodiny. Jasně. Tak, jdeme do dalšího patra. Tak, tady se nachází vlastně Hellboy. Hellboys. Mm-hmm. A vzadu pátý element. Jo, tak pátý element je taky srdcovka. To je nádherný film. Tady si povšimněte, jaký krásný mnohdy mikrodetaily na těch figurkách jsou. A nutno říct, že opravdu to nejsou žádní plastáci, jo? Že to je prostě z rezinu. Což je hodně přidaná hodnota. I když by někdo třeba opovrhoval tím, že prostě jsou malinký, tak ale v žádném případě mají svoji hodnotu a určitě rezin je kvalitní materiál. Tak tady máme zase Star Wars, viď? Ano, Star Wars. Řekni nám k tomu něco. Ty se scháněli velmi špatně. Jsou jakoby hodně vzácný. Jsou hodně vzácný, hodně starý. Cenil jsem je až v Anglii, kdy jsem si je přivezl. A bylo to jako senaty, aby byly všechny k sobě, bylo docela umění, ale nakonec se to podařilo. To je výzva. Každýho sběratele, viď, to dá dokupy. Tady koukám trošičku, ještě zkusím tadyhle ukázat divákům tadyhle tohle z toho generála. Tak, máme Darth Vadera. A tady trošičku máme Robocopka. Ano, Robocop. To je nějaká starší figurka taky, nebo je? Taky starší figurka. Starší, jo. Mm-hmm. Tak a přesouváme se do vrchního patra a tady nám určitě, Pavle, řekneš, která figurka byla ta první, která započala tvůj pouť? Samozřejmě to byl Vetřelec. Tady započal, tady vlastně ho takhle vyndám. Big Chap, viď? Big Chap, aby... Takže to byla úplně první figurka, kterou jsem vlastně pořídil si do své sbírky. Strašně mě zaujala a koupili jsme se svým kamarádem Alešem. Tak jsem do toho nějak tak šel. A už si do toho spát, jako všichni. A už jsem do toho spát a pak už to jelo samo. Rozumím. No, v každém případě tenhle Big Chap je zajímavý i tím, že má nádherně tadyhlec krásně i průsvitný vlastně to plexisklo. Takže určitě souhlasím s tím, že tě to muselo natchnout. A drží tě to teda už skoro 15 let teda. Přesně tak. Krásný. A zachoval jsi si samozřejmě tu původní figurku, jo? Původní figurka. Jsou sběratelé totiž, kteří si ji pořídějí, prodají a pak třeba za pár let si zkusej sehnat znova. Protože první figurka, vážení přátelé, se rozhodně neprodává. Přesně tak. Tak jdeme dál, Pavle, jo? Tak, tamhle si nám řekni, prosím tě, vzadu máme, to je ten Facehugger, ne? Nebo jak se tomu nedává, že jo? Ano, tak na to odsunu, abyste viděli. Řekni nám k tomu něco. No, tak tato, ta se scháněla taky velmi těžko, protože je takový nedostatkové. Přivez jsem si ji, přišla mi až z daleké Austrálie tady ta. Můžeš ji trošku natočit, že bysme se koupili i dozadu? Já ji můžu klidně takhle vyndat. Jo, dobře. Jste ji viděli. Super. Jo, děkuje. Jasně. Má to takhle i detaily na ty jako... To vajíčko i pěkně to má. Líbí se mi jako... I ty prsty, ty prsty, jak jsou no, zpracovaný. Vypadá to super. No, takhle i ta. Žilky jsou tam vidět. Je tam takový růžový nádech vlastně, jak by to mělo být, jo? To vajíčko je taky moc hezky udělaný, no, naskaltovaný, opravdu s detailama. Takže nakonec se ti podařilo, jak jsi po ní šel dlouho, prosím tě, do téhle příšeře? Asi 4 roky. 4 roky, tak máš výdrž. Tak jo, pojďme dál. Tak co nám řekneš tady o tom předním Albínovi? Albín, to je z nejnovějšího filmu Covenant. Jo, je to takhle. Zase opět krásně zpracovaný. Líbí se mi ty detaily a opravdu figurka není ani jako lehká, je to prostě těžký, nejde to, tak páží tak kolem půl kila, vždycky ty figurky. Ty brďo, no jo. To je jasný, to je skoro jak polystoun, viď? No. Už rezin a polystoun je, dá se říct, podobný materiál, až na to, že rezin dokáže ze sebe dostat víc detailů a jemných prostě nějakých opravdu křivek, no. Pěkný.
Tak, tam vidím vetřelce. Tak, vlastně poslední do sbírky tadyhle je královna. Hmm. Z druhého dílu vetřelce od Jamesa Camerona. To je taky luxusní. Drží to vajíčko hezky takhle v těch pařátek, což... Co takhle nějaký třeba tví kamarádi nebo někdo nesnažil se ti třeba z té sbírky něco taky jak si uzmout a trošku ti odkrájet tvýho srdíčka? Jo, můj kamarád Aleš, kterého znáte. Jo, Aleš Fiala, jasně. Se mi vkrádal občas do sbírky, chtěl bych pár figurek, ale bohužel... Buď tvrdej. Bohužel, neprodám. Tak povídej, tady máme Beetlejuice-áka. Beetlejuice. A k němu nebylo do série třeba ještě něco? Ne. K tomu Beetlejuice? Ne, jenom takhle. Zatím vyšlo takhle. Zatím nic z něho nevyšlo. Rozumím. Tamhle je zajímavý detail, taky na tom domečku, tak je to moc pěkný. Tak povídej dál, tadyhle to máme, že jo, Man in Black, jestli se nemýlím. Ano, přesně tak, Muži v černém, ale tady ta vlastně figurka se prodávala vlastně s DVDčkem, to byla taková série. Kolektorka jakoby? Taková kolektorka, rozumím. Ale DVDčko už nemám, nechal jsem si pouze figurku. Jo, rozumím. Tady máme Jungle Hunter z Predátora, viď? Ano. Toho jsem nedávno taky repaintoval a v každém případě vidím, že jsou všechny tak nějak podobný, že jsou takový bílý albíni, víš? Všechny jsou stejný. Myslím, že je to nejsem jako nejlepší, ale... Rozumím, ale tak do té série určitě to platí a pasuje. Tak tady máme City Huntera. Koukám, že z páteří. No a ještě jednou Junglika, hele, v Helmici. Takže je moc pěkný. No a tadyhle vepředu, to už jsme viděli taky, Neka a E.T. Go Home. Přesně, E.T. Steven Spielberg, rok 82, natočený zhruba. A ten se ale hodně povedla, víte, ta figurka, víš? Povídej, řekni nám k tomu víc, jestli chceš. Ne, tady ta figurka se opravdu povedla, líbí se mi, jako, jakhle vyndám. Jasně. Jako, že tam udělali takhle nějaký to počítadlo, který mu tam měl v tom filmu. A... Jo, rozumím, pěkný, jo, pěkný. Hezký detaily. Tohle to je opravdu E.T., vážení přátelé, je si myslím asi povinnost každého sběratele, který trošku nějak zabředl do Spielberga, viď? A hlavně do filmu. A hlavně do filmu, přesně tak. To asi my, co nám je už na 43 a víc, tak určitě naše dětství. Tak jo, pojďme se podívat do další vitrínky. Tak, vážení přátelé, přesunuli jsme se k druhé vitrínce a začneme zase od spoda. Takže jestli chceš, Pavle, tak povídej. Řekni nám tady od zprava třeba. Takže zprava, tam jsou tři figurky z Ghostbusters, z roku vlastně filmy roku 84. Ta zadní, úplně ten zadní Slimer je fakt vzácný, ten už se moc neprodává, ty dva vepředu jsou novější vydání. Michelinka samozřejmě. Michelin, přesně. Tady je figurka King Kong, který porazil jedno z těch predátorů. Tam. Jak je stará ta figurka zhruba, dá se říct? Ta figurka je stará, v roce 2001 byl film, myslím, o 2002 byl film. Tam vidíme, hele, do dvojice double, ano, tam je s Johnny Deppem, viď? Ano, tam je tonto, ten Johnny Depp. Osamělý jezdec film. Tak, tady máme jaký asasinci? Dva asasíni, který jako nejsou vydaný k filmu, který byl teda jako šitovější, ale to je vydaný k hrám. Tak, máme tady Želví Ninji. Ty jsou docela poměrně vzácný, ty už se moc neseženou, ty takhle do čtveřice. Byl to taky fuška sehnat, ale dalo se to. Jo, a to je od Neky, jo? To je od Neky. Pěkný želváci, pěkný. I detaily, tadyhle hezky těch podstavečků. Tak jo, jdeme do druhého patra. Tam začínáme vlastně figurkama z Piráti z Karibiku. Tam je vzadu, to je co za piráta tam úplně vzadu? To jsou vydaný, ale... Netušíš? Netuším, tam je... Tak když takhle odendám. No, tadyhle máme Orlando Bluma.
tak. Víč? Byl Tanner ve filmu. Super. Tak, tady máme Green Horneta. To je komiksová postavička, taky byl film. Myslím, jestli se nemýlím, Bruce Lee, ne? To hrál taky, ne? Nebo taky, spíš, no. Že jo, je to tak z toho původního, původního seriálu. Tady máme Expendables. A tady jsou figurky vlastně se Sylvestrem Stallonem, postaratelný, Rambo a Rocky. Jo. Rambo a Rocky jsou taky dost poměrně vzácné figurky, nejsou taky už sehnatelný na eBay. Jo, ale za strašlivý už prachy, jako to už. Rozumím, takže už jsou to starší tituly. To jsou starší tituly. Mm-hmm. Tak možná teď vyjde z toho posledního dílu, jestli nevyšlo s Rambem. Zatím ještě zatím ne. Nevyšlo. No. Zadu. Hezky. Tak vzadu támhlec, támhlec máme Willy Wonku, ne? Jestli ano, se Willy nepletu. Wonka, takže Johnny Depp. Mm-hmm. A tady? Tak to posunu. To je Agent Smart. To je parodie na Jamesa Bonda a tyhle ty věci. Tak. Máme tady ale Čelisti. To nesmí taky chybět nikde, že jo? Přesně tak. Čelisti z roku 76. Kultovní film od Spielberga. Tak. Takže se přesuneme teď do dalšího patírka. Tak co to tady máme za, tady, za kočku, hele, z Batmana něco? Catwoman, to jsou vlastně tyhle ty postavičky, jsou vlastně z komiksu, nejsou z filmu, jsou to vlastně postavičky ani ke komiksům od Marvelu. Tam je ten Freeze nádherný, tyjo. Vlastně on hrál i Arnie, že jo? Arnie, ano. To bylo myslím s Clooneym, jestli se nepletu, ano, ten díl. Mm-hmm. No jo, tady máme Vránu. No, prostě Brandon. Taky skončil špatně, že jo, tam zastřelili omylem, tam měli nějak místo slepejch, viď? Dal tam ostrý náboj, vzadu Green Lantern. Mm-hmm. To je taky pěkný, a proč jsou dva, prosím tě? Každý má trošku jinou pózu. Jinou, jo, jo, rozumím. Moje tady jsou tři, ale ten třetí ještě jsem ho nesehnal. Rozumím. Tak. Tak, tadyhle, co to je támhlec to za to je rozpadlíka? To je ze soudce Dreda. Jo, tak to bych nevěděl. Když hrál, vlastně když hrál Stallone. Jo, rozumím. To z toho filmu. Mhm. Tak to už je taky stará záležitost. To už je taky docela poměrně dostará záležitost. Hmm. Co tady ten vepředu? To je ze Strážců, to je zase z filmu Strážci. Mhm. A Supermani. A dva Supermani. Který tam nejsou moc jako... V tom obličeji nejsou moc hezký, no ale... Rozumím, ale patří do sérky. Sběratele jsou sběratele. Rozumím. A dá se říct, že v tomhle hobby třeba ty figurky jsou mnohdy třeba k těm filmům, jakoby, že se snaží tu podobnost zachovat, anebo jdou třeba více cestou komiksu. Netušíš? Snaží se zachovat podobu toho filmu. Rozumím. No, někdy se to ale moc nepovede. Nepovede, no. Rozumím. Tak jdeme další patro. Tak. Tady máme Batmany. Tak to je DCčko, takže to jsou z filmů Batmani. Mhm. Tak, tady máme Harley Quinn. Harley Quinn, ta vepředu, vlastně tady tak to je vlastně z komiksu. A to je taky NECA stále, jo? To je pořád od NECA. Tady vlastně už jsou vlastně jenom od NECA. Rozumím, figurky. Rozumím. Tam je ta vzadu je luxusní, no, to je moc vzadu, krásná. Ta už je teda z filmu Sevražený oddíl. Tak, pak to tady jsou... máme různý typy, to znamená, tady máme... Dva Jokery. Přesně tak, vzadu je vzadu ten nejnovější, viď? To je ten nejnovější zase Sevražený oddíl. Pěkný to máš. Tam je dvě tváře. Přesně tak. Wonder Woman. A nesmí chybět Bane. Ten určitě nesmí chybět nikde. Hezky propracovaný svalstvo. Líbí se mi ten detail tý... Zabereš potom tady dole. Ano, tady ano. Ten... Jo, rozumím. Pěkně si s tím pohráli. I ty kousky rozbitý masky, vej? Přesně tak. To je pěkný. Tak a jdeme do dalšího patra. Tak povídej, Pavle. Tak, tady v tomhle patře jsou postavičky z komiksu. Tady začínáme fantastickou čtyřkou, zahadu Doom. A pak samozřejmě čtyři postavičky z fantastické čtyřky. Mhm.
Jsou na jednom takovým tablíčku, je, nebo bejsu. Přesně tak, oni pak vlastně vytváří tu čtyřku dole. Takže jo, musí, jo, musí, že tam je ta čtyřka, jasně. Rozvytváří takhle dohromady. Tak, tady máme to Silver Surfer. S Ironmanem, zase to je z komiksu. A tam je vzadu, to poznávám. To je z toho vlastně dílu Spider-Man s tím Octopem, viď? Ano. Jak dělal vlastně v laborce a... To je hezky pojatý, i ta zeď. Tak, co nám řekneš tadyhle k těmhle dvou? Tak tady je Venom a Karnáč, ale Karnáč vlastně bude v novém Spider-Manovi, snad doufujeme, si dočkáme. Venom už má samostatný film, tak celý to Marvel se snad propojí a... Jo, celý galaxie svět se propojí do jednoho. Bude to. Jo. Asi sen mnoha lidí, jo. Tak, tady máme Wolverina, ze... Sebrator. A stále se bavíme, že to je Vodneky, jo? Stále se bavíme Vodneky, tedy už tady nebudou jiné postaviče než Vodneky. Dobře, dobře. Tady mám verzi Wolverina malou a velkou, takzvaná jako pěti verze. Ty brďo, to je pěkný, ale... A to takhle bylo pospolu, nebo se musel skánět zvlášť? Zvlášť. Vlastně velký právě zvlášť a pak podávají tady tři postavičky. Uvidíte v dalším patře, ještě mám další taky, zase malá, velká. Jo. To byly jako mini. Tak pojďme do dalšího patra. Tak tady máme jasno, že jo? Galaxy, lovci, že jo? Groot, Baby Groot a Groot Teenager. Jako musí se nechat i tý nece, že ty detaily opravdu tam mají mnohdy lepší než třeba i větší sochy, jo? Jakože nevošiděj v těch detailech. Tak, tam. Zádu Thanos. Ne. Těch vyšlo víc, nebo je to jeden? Ne, tenhle ten vyšel k tomu poslednímu filmu, vyšel tady ten Thanos. Jeden jediný, jo? Jediný, ano. Daredevil? Daredevil. Tady právě vidíte zase malinký a velký. No, tak to je ale opravdu pěkný nápad, tohleto. Co vzadu tam je ten? To je Spider... Zaplaktovaný Spider. To je Spider-Gwen, to je vlastně obdova, vlastně ženská obdova Spider-Mana. Jo. To se vyskytuje v komiksech. A teď přecházíme už na Spider-Mana a na jeho protivníka Green Goblina. Ten je pěkně udělaný. Spider-uši. Tam je ten vzadu také kouká jako takový jako hrdina k nebi. To je z posledního filmu, postavička vlastně udělaná. Tadyhle co máme? Deadpoola. Deadpoolíka. Že ho neudělali bez ruky, viď? Jak to mu roste ručička. A opět tady vidíte malýho a velkýho Hulka. Pěkný. A to udělali u těch tří, Pavle, jenom nebo? U těch tří jenom. Jenom u těch tří, takže nějaká speciální asi edice. A jako nápad dobrý. Tak a jdeme do posledního patra, vážení přátelé, teď začneme tam jsou komise, kapitánem. Tam jsou komise postavičky, vlastně Marvel film. Jak jsou starý tyhle figurky? Nebo jak se scháněl? Ty jsou poměrně nový, protože vlastně oni vycházeli, když vycházeli filmy z Avengers, tak vlastně vycházeli ty figurky k tomu, takže jako jo. Měli lehce dokupovatelný tady. Rozumím, takže nedalo to takovou práci. Nedalo takovou práci. Ten Iron Man vypadá slušně, to bude taky starší věc, ale zřejmě ne? Nebo taky... Vždycky, když si povšimnete, tak oni mají vlastně ty podstavce, jsou vlastně udělané, vlastně jsou červený, jsou vlastně k sobě. Takže série modrý, červený, rozumím. Jsou světle modrý, ty byly jako první tyhle ty světle modrý, pak byly ty černý s červeným, to jsou vlastně tady ty, to, a ty jsou nejnovější. Jo. Vlastně Kapitán Marvel, rozumím. A Iron Man a Kapitán Amerika jsou nejnovější. Máme Thora. A ten je povedený taky, tyjo, v tom obličeji velice slušně, viď? A dá se říct, kterou figurkou seš úplně nejvíc spokojený třeba? Teď neberu toho Aliera prvního, jakože byl první, ale řekněme nějakou figurku, kterou bys nedal ani za svoji ledvinu. Ne, nedal bych určitě Grooty. Grooty by si nedal, jo? Ty nedám. To je taky taková... Srdcovka, která se mi strašně líbí. A... No tak to si je zabereme ještě jednou teda. Tě tam máš. A jsou super, jako ve filmu perfektně a Groot. Tak a tě tam máš na památku, tak ti ještě jednou zabereme.
Tak ona je to taková roztomilá hodně postavička, viď? A vždycky řekne, oh, I'm Groot. Tak, to bychom měli teda vlastně druhou vitrínku a přesuneme se ještě na další věci, které sbíráš. Tak, vážení přátelé, přesunuli jsme se teď k další vitrínce Pavlovy sbírky a Pavel nám určitě řekne, co to je za firmu a co se týká žánru těchto bističek a těch figurek. Povídej, Pavle. Je to od firmy Eagle Moss, jsou ty z rezinu a je to vlastně Batman Universe. Je to z filmu a z komiksu. Mm-hmm. Takže je to taková směsice, jo? Taková směsice, ale je to vlastně od všechno vlastně Batman, postaviště kolem Batmana, který se ho provázejí. Mm-hmm. Takže je to taky z rezinu, jsme říkali, že jo? Ne, opět z rezinu. Ok, ok. Tak tyhle ty figurečky malý, ty jsou taky od té firmy, předpokládám? Ty jsou taky od té firmy, ty právě u nás v trafikách. Mm-hmm. Kupuje, abych měl všechny postavičky komiksový. Kompletní. Kompletní, hodí se mi sem. Jsou takový jako menší, ale... Mm-hmm. Ale hodí se. Hodí se a myslím si, že některý jsou horší, některý jsou lepší. Jo, povedenější takový, nebo tak, rozumím. Je to takový prostě... Hmm. A zeptám se tě, to ten časopis jste nějak na předobjednávku, nebo to může si koupit každý, nebo to je limitka nějaká? To si může každý koupit v trafice a do mě předobjedná, dostává ještě nějaké figurky, asi 4 figurky navíc. Ale ty jsou větší, jsou 1:16. Rozumím. Kolik stojí takový časopis s takovou figurkou? Časopis stojí tak 250 korun. Rozumím. No. A je daná nějaká, řekněme, počet, kolik toho vyjde, nebo to bude furt se hrnout nějak, dokud to bude se prodávat, nebo netušíš? No, zatím v České republice ohlášeno 70 figurek, teď jich vyšlo asi 62. Mm-hmm. Takže uvidíme, jestli to budou ještě dál prezentovat, nebo ne, zatím to nedali vůbec vědět. Rozumím. Takže pro vás, vážení přátelé, kteří se chcete pustit i do takových menších figurek, které jsou řádově někde kolem 10 cm, 12 cm. Tak, 10, 12 cm. Tak máte tu možnost. Tak a jdeme do vrchního patra. Tak nám řekni aspoň tady k tomu třeba zleva, co to tam máme za dámu. To je Black Widow. Mm-hmm. A jsou to vlastně figurky 1:16, zase od firmy Eagle Moss. A jsou to opět Marvelovky. Mm-hmm. Je, máš taky Grootíka, koukám. Přesně, to jsem si musel speciálně dokoupit. Než nesehnal si ho normální cestou. Tak. Rozumím. No, tak vážení přátelé, tady vidíte další vitrínku ze sběratelství Pavla. A vidíte, že i takhle malé figurečky můžou dělat radost. A nemusí to být úplně zjevně veliké figury. A samozřejmě každý podle prostoru ve svém bytě či baráčku musíme nějakým způsobem dělat kompromisy. Ale vypadá to moc pěkně. Tak a pojďme se podívat ještě na další místečko. Tak a jsme tady u další sběratelské věci Pavla a to jsou knihy, komiksy a další třeba romány. A tady si už můžeme povšimnout jedné raritky. Vy co nebudete vědět, Pavel má všechny podepsané vlastně, tak tadyhle se nápověda, vy to všichni víte. Tak co pak to asi je? Já bych řekl, že je rychlý šípy, viď Pavle? Ano, je to rychlý, jsou to rychlé šípy. Řekni nám, jak jsi k těm podpisům a kdy jsi k ním přišel a jak jsou starý třeba? Myslím, že byla nějaká, někdy po revoluci byla nějaká tiskovka tady k tomuhle. A protože jsem bývalý scout a mám rád Foglarovky, tak jsem se tam přichomítnul a nechám si podepsat tady to i pana Foglara do knížky. Tak to je super. Tady máme, koukám, Vetřelce knihy. Tady to vajíčko je to je čí, prosím tě? Od jaký firmy ani, to je? To ani nevím. Není to tam napsaný. To tam není napsaný, to jsme kupovali, to byla taková blbůzka. Rozumím. Ono se dala došroubovat. Aha, ty brďo. A v tom vlastně byl schovaný tenhle ten malinký Vetřelec. Jo. Který se dalo zložit, byl vevnitř a pak se člověk vlastně... To je hezký, taková blbůzka, ale potěší, vej. Taková blbůzka, kterou jsem si koupil a říkám si, jo, je to pěkný. Potěší. Ještě možná uvažuji, že bych do toho dal žárovíčko, aby to svítilo. To je dobrý nápad, nějakou letku nebo něco, letku, určitě.
Tak a jdeme teď teda řekněme na další a další a další figurečky. Tak povídej nám tady, tady máme Pretaliena, máme tady nějaký figurky, vzadu je McFarlane vidím, diorámko. Ano, ano, a teď už, tak. Teď tě nechám mluvit, povídej. Jsou tu zase figurky od Eaglemonsu, kromě tamhle té pravé, to je vlastně Sega, to vlastně vydala hru a k tomu vydala vlastně tady tuto figurku s tím nakládačem a s Alienem. No to je povedený ale diorámečko. Co tenhle vepředu? To je nějaký ten dok? To je nějaký ten dok, je to od firmy Eaglemonts. A jsou vlastně figurky 1:16 všecko. Rozumím. Tadyhle ten Pred Alien, ten vypadá slušně teda. To jsem získal teprve nedávno, ale... Je takový největší, viď, z nich je, asi. Má i dobrý ten odsaz, jakože opravdu trčí a... Dynamicky bojuje. Takže tady, vážení přáteli, vy, co třeba jste neviděli nikde tyhle figurky, nebo minimálně na fotkách, tak máte možnost tady vidět trošku aspoň vzdáleně přiblížením naší recenze letmo, aby se dostalo tedy na všechny figurky, tak vám aspoň takhle uděláme nějaký detaily. Z těchto z těch menších figurek máš nějakýho oblíbence tady? No, zatím ne, protože mám tohleto nedávno, takže teď jsem to nezískal, takže jsem si udělal nějakou radost a zatím jsem se k tomu nějak... Ještě to prostě, ještě nedokážeš se rozhodnout, který tak. Já ti rozumím. Tak jo, jdeme do dalšího patra. Tady vidím nějaký predátory, to byl nějaký herní, viď, asi. Ten první je z hry, která byla už hodně stará, to je po revoluci vydaná hra. Mm-hmm. K tomu vydal vlastně Eaglemont, zase vydal figurky. Mm-hmm. No, ten Eldr je pěkný. Král všech predátorů. Já, vysunul, určitě, můžeme se podívat, určitě. Jo. No, vůbec nevypadá špatně teda. Na to, že to je jako takhle malinký z rezinu, viď, tak to vypadá velice slušně. Pěkný. I ten plášť je naskalptovaný, viď. Tak, tak. Můžeš ukázat ze spoda ještě? Ze spoda toho bejsu, co tam je? Kdybychom se koukli. No, povídej, co jsi tam chtěl říct. Mně se líbí ty detaily právě, že to není jako ani finančně náročné ty figurky. Že vlastně ten Eaglemonts jako vydává, že to je vlastně kolem 500. Jo, jo. Tak jako, že to není rozumím. Pro ty menší sběratele, že... Že se to dá, že se to dá. Finančně únosný. Rozumím. Jungle tamhle, viď? A že to je prostě... Je to vlastně britská firma. Ale ten Nolan je ale hodně povedený, viď? Pěkný. Takže s touhle firmou jsi spokojen? Já jsem velmi spokojen s touhle firmou. Takže plánuješ další kusy, jo? Určitě, mám doobjednáno ještě další Predátory a určitě další Alieny. Krásný. Tak se teď zkusíme přesunout dál. Tady máme pokračování knihovny. A my vidíme z Pána prstenů, že jo, Mina Sinis? Přesně, vlastně to je udělané jako šperkovnice, to je vlastně z DVDček. Ano. Tak, tady máme ještě nějaký, jak se říká teda, kejvačky. Dokážeš k ním třeba si něco říct? Tyhle kejvačky jsou vlastně zase, jsou ke komiksům, který vycházel v nějakých 60. letech, takže vlastně i ty detaily vlastně jsou udělané vlastně k tomu komiksu a ne k filmu. Takže by si člověk jako podíval, tak vlastně ten Iron Man je úplně jiný než... Jo. Než byl ve filmu, vlastně rozumím. To je jako ten první Iron Man. Koukám, že tady jedeš i Konany, moje srdcovka, tyjo. Máš to všechno načtený už? Nebo ještě ti něco zbývá? Něco mi ještě zbývá, ale dost toho mám načtenýho. Moc času není, viď, kolikrát práce a tak dále. A vychází toho strašně moc, takže člověk musí se i krotit, co si koupí a co si nekoupí. No jasně, a... ale Tomb Raider všechny čtyři, tak to teda vítej do klubu, já taky mám. Ještě jsem jen nečet, jako upřímně řečeno. A jsem říct, že to je první díl. Takže... A jak máš na to? No, mi se líbí. Líbí, jako jo. Super, no. Tak tadyhle, co nám řekneš tomuhle, to už jsem viděl, to je sérka, série, vlastně máš i omnibusy samozřejmě, ale máš to kompletně rozbíraný, nebo ti něco ještě chybí? Mám to kompletně, černý jsou rozbíraný všechny, těch je 120, těch červených potom, co jsou ve spole, těch chybí 120, a tím jich jsou 98. Rozumím. No, tak to je parádička teda, takže to máš kompletní. Mám to kompletní, zatím to mám kompletní. A tím jsem nevynechal
Tak to je číslo. Super. Já jsem viděl spoustu sběratelů, že třeba v polovině nebo už skoro ve dvou třetinách vlastně skončí a pak to rozprodávají. Nemají na to, řekněme, tolik feelingu, energie to dotáhnout do konce. Proč myslíš, že to tak je? Oni hlavně těm sběratelům se nelíbí, že tam vlastně vycházejí starý komiksy z roku 60. Oni jsou vlastně trochu jinak kreslený než vlastně ty moderní. Rozumím. A ty příběhy jsou trošku jako zaostalejší než vlastně do moderna, tak oni to přestanou sbírat a pak začnou rozprodávat. No. Rozumím. No a tady máš co za knížky? Tam mám Zeměplochu, tedy Pratchett. Mm-hmm. Tak to se ti přiznám, že tohle jde úplně mimo mě a vůbec nevím, o čem to je, nebo co to je, nebo... Jsou takový fantasy knížky, uspůsobení na naší dobu, ale je to jako fantazie. Rozumím. Je to vlastně nějaká obrovská země, kde vlastně žijou různý lidi, ale chovají se jako naši jako lidi, ale je to humorné čtení. Rozumím. Tady vidím ještě nějaký figurky. Tak tady máme dvě figurky ze Zaklínače. Tady jsme proti světlu, teď jsem zobral. Dvě figurky ze Zaklínače, Geralda. Mm-hmm. A Ciri. Mm-hmm. Zase máme tady Darth Vadera. Darth Vader. Od jaký firmy? To je tak Kotobukiya. Kotobukiya. Kotobukiya, jestli vyslovuju dobře. No a tamhle máme, hele. Tady máme ještě. Verzi černobílou, viď? Verze černobílá, od Neky. Bruce Willis. Ty se nepletu. Přesně. Myslím, tak. Že se nepletu, viď? Tak, pak tady ještě koukneme, vlastně, máš tady knihovnu, ještě svojí další knížky. Moje srdcová záležitost. King. Všechny jo. Mám. Komplet, jo. Komplet. Jak se ti líbí ten nový It, prosím tě? To je první a druhý díl. První díl se mi líbil moc, ale druhý už jako... Slabší, byl slabý, strašně. Mám podobný názor. Nebylo to už... Není mi to úplně jasný. Já mám na to taky takový, bylo to trošku rozplizlý, viď? Tak tady máme taky, vlastně k tomuhle ještě patří Predátor, takový tak. S tou maskou kropenatou, jestli se nemýlím. Ano, přesně tak. Koukám, že máš taky všechny Predátory Omnibus, tu jedničku samozřejmě, tu jsem schánil hodně dlouho a nakonec mám dvě, jo, takže budu jednu muset střelit. Ale to se dobře prodává. Asi jo. A tady vlastně jsou vlastně od DC. DCčka. Komplet zase. Zase co vyšlo, tak mám, zatím to ještě vychází, bude jich asi 100. Rozumím. A tady začínáš už něco, koukám. Zase, ne? Tady no, to pořád to pokračuje. Pokračuje tam dál. Asi nějakých 60, tam má jo. 100. No, tak tady toho Glumíka taky máme všichni. Ano, to je vlastně z té. A Doby je pěkný. A to je od jaký firmy, prosím tě? To ani nevím, od jaký firmy. Netušíš? To netuším. Nevadí, necháme se překvapit. Nebo myslíš, že to tam bude někde napsaný? Já myslím, že možná tam bude. Ze spoda, že by bylo. Já se podívám. Jasně. Není to tam. Není. Nevadí. Nemusíme všechno vědět přece. Musí zůstat něco i tajemstvím. Tak, Nia taky každý asi zná. Jo, to je z té DVD edice, viď? Ano, Jasně. A Trůn. Hra o Trůny. Mhm. No, Pavle, parádička, hele. Činil jsi se. Snažím se. Tak. Tak, vážení přátelé, a je tady rozlučka. Takže Pavle, my ti moc děkujeme, že jsi nás pozval do svého doupěte. Rozhodně ti pogratulujeme i k tomu, že vlastně jsi nazbíral tolik věcí a i do budoucna ti přejeme, a ti to takhle rozkvétá, tě to baví, ten koníček, a prostě ať nazbíráš co nejvíc srdcovek. A v každém případě ti teda děkujeme za tu návštěvu a jestli chceš, tak můžeš ještě kolegům třeba na rozloučku něco říct. Já děkuju tobě, Mariane, jste přijeli. Jsem rád, protože nejsem tak jako velký sběratel, tak velký sok, že jo. Přeci jenom jsem měl trochu obavy, jestli vás to bude zajímat. Tak vás to teda zajímalo, co jsem teda hrozně rád. Určitě to pěkný. A všem sběratelům přeju co nejvíc úspěchu a ať vám to jde a sbíráte a uvidíme se u dalšího videa někdy. Rád se na vás podívám. Perfektní. Mějte se. Super, takže my se s váma loučíme, vážení přátelé, a zase u některého z vás, kdo si nás buď pozvete, nebo ke kterému zavítáme, a někdy příště u dalšího videa. Čau. Ahoj.